Mám kamaráda Jardu, kterého znám skoro 20 let. Dřív to byl úspěšný novinář, ale dneska jezdí s ještěrkou. Měl jsem pocit, že ho znám dobře a za ta léta o něm vím všechno. Asi proto mě tak udivila zpráva, že Jarda byl od svých 17 let agentem státní bezpečnosti, který za peníze udával své kamarády. Nešlo mi to k němu, ale Jarda na rozdíl od jiných konfidentů nezapíral a rozhodl se vyprávět mi svůj příběh. Tehdy to bylo tak, že jednoho dne jako zavolal k nám domů jako nějaký pán, abych se dostavil a řekl rodičům, že abych se dostavil na krajskou zprávu. Jako. Tak jsem si říkal, aha, nějaký asi průser, že nás třeba někde vidějí na koncertě nebo ně, že jsme někde udělali nějakou ostudu, alkohol a tak podobně. No a tam jsme přišli, tam seděl takový pán ve středních letech, představil se jako Milan. No a nejdřív říkal, že jako bych jsme právě díky tomu, že se pohybujeme tady mezi těma lidma, že bychom mohli mít problémy ve škole a tak dále. Nebo já bych mohl mít problémy ve škole, jestli chci doštudovat a podobně. Já jsem říkal, že jako samozřejmě chci doštudovat. No ale zase na druhou stranu říkal, že, jako, že jsem třeba inteligentní kluk, jestli bych jim třeba chtěl nějak pomoct. No. A že by teda mě spousta věcí mohla projít, abych si to nechal projít hlavou. No. Více mě tak nepřímo nabídl jako jakousi spolupráci. No. Já jsem to v první chvíli odmítl, no pak mě nás kontaktoval po druhý, tužím, že volali i dědovi. No a jsem v tom viděl, protože jsem takový trošku ten smysl pro to dobrodružství, tak jsem v tom viděl jako nějakou zajímavou možnost. Nebylo to ani, že bych jako nějakým způsobem chtěl stoužit vyloženě natvrdo, ale jsem si říkal, tak zkusím, jako agentem jsem ještě nebyl, jako vyloženě klukovina, no. Tak jsem jim to tenkrát podepsal. Zavazuji se dobrovolně spolupracovat s Federální československou kontrarozvědkou a odpovědně plnit všechny úkoly, které mě budou v zájmu obrany Československé socialistické republiky uloženy. Zavazuji se, že za žádných okolností neprozradím svoji spolupráci a zachovám v naprosté tajnosti všechny skutečnosti, které se na základě spolupráce dozvím. O své spolupráci smím hovořit jedině se svým řídícím orgánem, jím představeným, doručitelem stanoveného hesla nebo tohoto závazku. Jsem si plně vědom důvěry, která je mě spoluprací s Federální československou kontrarozvědkou prokazována. Při předávání poznatků budu používat krycího jména Michal. Co tam, jsi podepsán jako Jarda? Jsem tam podepsán samozřejmě jako Jaroslav Kolář. Ústí nad Labem, 3. února 1987. Poslední dobou to vypadá, jako by naše země byla konfidenty z dob totality přímo promořena. Jména známých umělců, kteří byli vedeni jako spolupracovníci tajné policie, se v médiích v této souvislosti objevují každou chvíli. Je to virtuální svět vytvářený novináři a nebo reflexe doby, kdy lidé ze strachu a nebo pro kariéru a za peníze byli ochotni všeho i udávat své blízké. Samozřejmě ten psychický tlak byl, protože si vemte 3 malé děti, ale nikdy mě, že bym byl placený nebo něco podepisal, já o tom nevím. Ale ten tlak byl, mnoho výslechů, domovních prohlídek, výslechy kvůli anglickému králi Hrabalovi, v obvinění, vyhrožování, to bylo. A neříkám, že jsem nějaký hrdina, ale prostě měl jsem strach, jo. Ale nevím, ať se někdo ozve, koho jsem měl nějak prásknout, co já jsem nikdy, vždycky jsem odcházel s nějakým pocitem, to jsem vás přechcel, pánové. Když se takovejhle typ našel, samozřejmě studoval se, já nevím, určitou dobu, tak se zavedl svazek, takzvaný POKTS, to znamená prověřovací svazek kandidáta tajné spolupráce. Lhůta na získání člověka ke spolupráci byla 0,5 roku. Ovšem, praxe byla taková, že když se teda ty materiály během, já nevím, měsíce, dvou soustředili, tak se šlo na kontakt s tímhletím člověkem dřív pod záminkou, buď teda natvrdo, anebo pod záminkou, já nevím, čehokoliv, jo, a tam se na tom pohovoru typovacím se teda bezprostředně ověřilo, jak ten člověk bude reagovat na samotného příslušníka, anebo jestli prostě ten styk zkrátka odmítne. Já jsem jezdil stopem, že jsem šetřil za vlak a zastavil člověk a ze začátku se ptal na takové věci, že mě to,
že mě to až vadilo, no, a pak mi asi uprostřed řekl, že mě zná. A říkal, že musím přijít do té Bartolomějské. Nesměl jsem to nikomu říct, kam jdu. No a tam jsem dostal hrozný strach, že se už nikdy nedostanu ven. Tam byly takové ty lampy, takže já jsem si představoval, jak mě budou vyšetřovat, jak mě budou tím hrozným světlem svítit do očí a vytáhl takový dva tlustý spisy a říkal, že to je náš případ a že jsme vyloučení ze školy všichni a že si patrně půjdeme sednout a řekl, že jestli se chci teda jako zachránit nebo jako, takže musím přijít, já nevím, za 14 dní nebo za měsíc, já nevím, nějaký termín, někam jsem musel přijít, no. Já jsem vůbec mě nenapadlo, že bych, já jsem poslouchal, no. Vytipujete, projedete ho evidencema, zjistíte, jakou má možnost postupu, jo? A když třeba ten postup nemá nějakým způsobem předem připraven, tak jsme vždycky byli schopni tohoto člověka i jaksi posunout vejš. Jednoho dne jsem se dověděl od své staré přítelkyně, že jsem udavač a od té doby se mnou nemluví. Že prý jsem v nějakých seznamech. Ke konci války, když se mi podařilo utéct z totálního nasazení, tak jsem byl napojený na 3 ilegální organizace, z nich jedna byla přes radu 3, to byl Železa Sázavský, napojena na anglickou rozvědku. A když skončila válka, tak si mě zavolal jakýsi major Misík z bezpečnosti nebo z OBZ, nebo jak si to je vojenská rozvědka. A že jsem dělal za války pro ně a že samozřejmě přecházím do jejich služeb. Já jsem řekl, tak to teda ne, to bylo dobrovolný, jako vlastenec, nazdar, teď si študovat. Vždycky přišli dva, někam mě odvezli do auta, odvezli na kraj Stromovky nebo do výstaviště a pochodovali a umlouvali mě. Stalo se vám za tu dobu, co jste se s nimi takhle stýkal, že jste na někoho řekl nějakou informaci, kde jste vám? Já jsem je rovnou poslal do hajzlu. To vůbec tam nešlo o nějaký rozhovory o někoho. To, oni mě jenom přemlouvali, jestli bych podepsal spolupráci. Podepsal a že se budem pravidelně jednou za měsíc scházet. Že řekl, a budu udávat vám svý kamarád. On říkal, že ne, to stačí jenom napsat hlášení, ale podepis. A já si řekl, tak jděte do hajzlu, pár den. Bylo furt. Směrnice uváděly vlastně 3 základní motivy, které měly na pomoci k získání ke spolupráci. Ten první motiv se týkal vlastně ideových pohnutek, druhý motiv se týkal hmotných výhod a třetí byly kompromitující okolnosti, jak bylo doslova napsáno. Ovšem, jak ta směrnice zdůrazňovala, žádná z těch 3 se neměla používat samostatně, měly se různě kombinovat a ta spolupráce nakonec až na výjimky, které tam byly vyjmenovány, měla být vlastně určitým vztahem, který měl obsahovat třeba i prvky výchovné. Při nějaký druhým takovýmhle výslechu padla taková nabídka, jakože teda příště bychom se nemuseli sejít v té kachlíkárně nebo prostě na té policii nikde, ale místo toho v kavárně. No a já jsem udělal tu věc, že jsem tehdy řekl, no tak dobře, protože jsem měl na paměti tu moji mámu, pro kterou to byl opravdu šok. No a pak jsem si říkal taky, že je lepší s nima být na veřejnosti. Že člověk má aspoň jistotu, že ho nezmátějí.
Takže jsem na tohleto kejvnul. No. A od té doby, tak jako v poměrně nepravidelných intervalech, vždycky se tenhle ten nějaký strejda ozval. A jestli se můžeme sejít, tak já jsem většinou to odmítal, ale pak už mě nic jiného nezbylo, jak jsem se s nima občas jednou za půl roku někde sešel. Já jsem tedy verboval okolo 8-10 jako agentů, jako takových důvěrníků, kdy se nechají počítat na desítky, jako jo. Ale agentů, ryze agentů, asi 8 nebo 10. A můžu říct teda, že ze všema jsem se prakticky, jak si dohodl, jako se tady bavíme úplně normálně, jo, a snad v jednom případě jsem verboval člověka na slabý kompromateriál, jo. To znamená, buď třeba na pracovišti, já nevím, nějakou zlodějinu, nějakou kriminální trestnou činnost, nebo čmelení s valutama, s bonama, manželský nevěry prostě, jo. Zkrátka takovýhle věci, když jsme samozřejmě věděli, tak po zvážení ty situace se to použilo. Jo. Když ten člověk měl post, který my jsme potřebovali mít informace z toho, no tak se to kompro použilo, že jo? A to je právě ono, ta sexuální orientace, kolik máš milenek, jo, a tak dál, jo, tak máme tě nafocenýho, tak to šupneme manželce, tak buď nám to řekneš, nebo nám to neřekneš. Když to neřekneš, tak budeš zase doma, tak se rozvedeš, chlapče, no. Což jsou normální metody práce. Už za minulého režimu existoval systém skrytých kamer a já vím, že v Praze byly na některých pánských záchodcích, kam chodili někteří homosexuální muži, ctihodní tatíci od rodin, si občas střihnout nějaký homosexuální sex, často i s nezletilým chlapcem, v podstatě prostitutem, kterého ta státní bezpečnost k tomu využívala. A když si tyto lidi zavolali a dali jim návrh na dobrovolnou spolupráci a oni to odmítli, tak jim pustili na videu záznam z toho záchodku a pokud vím, pak už to podepsal skoro každý. Pokud se týká o oblast vnitřního nepřítele, tam velmi často ti lidé byli brutálním způsobem vydíráni, kompromitováni, museli čelit nátlaku. Známe případy, kdy ti lidé odmítli spolupráci, byli přepadeni. V 70. 80. letech se to asi nedělo, ale protože státní bezpečnost potřebovala informace, tak samozřejmě se snažila ty lidi často i brutálním způsobem k té spolupráci donutit. Jsou lidi, kteří přijdou a řeknou, že posral jsem se, nejsem žádný hrdina. Já taky nebyl. Samozřejmě určitým způsobem mám máslo na hlavě. Si budem povídat, já jsem se měl na ně úplně vysrat. Ale v tu dobu, opravdu, protože já všechno pro děti, že jo. A když si uvědomí, když si potom zpětně uvědomíte, že v tomhle věku, kdy vás nejvíc potřebují, a oni vás pak ještě zašijou a jdete do toho a děláte ty věci, tak zvažujete, nastoupily drogy, tady byla za komunistu cesta drogová běžná, to věděli, ale ty tady zaparkovali. A já měl problémy s klukama, že jo, s drogama, tak si říkám, proč já vůl jsem se jim víc nevěnoval. No a teď tohle to přijde, takováhle smršť a udělat ze mě prostě nějaký udavač, koho bych měl udávat, se nejsem blbej. František Kraus má za sebou neskutečný životní osud. Celá jeho rodina byla vyvražděna v Osvětimi a on sám jen o vlásek unikl jisté smrti. Po válce odjel jako židovský dobrovolník bojovat do Izraele, kde opět málem zahynul. Po návratu do Československa na počátku 50. let na něho čekalo vyšetřování, obvinění ze spiknutí a sionismu a trest 22 roků, které si odpikával v Jáchymovských dolech. Až mi potom volal jednou ten náčelník a řekl, dokud nepodepíšeš spolupráci, tak prostě se nedostaneš odtud, to máš marný. Tak jsem se pak radil s těma mýma kamarádama a oni řekli, no to podepíš, když na tom nezáleží. Tak jsem šel a podepsal jsem to,
pak byl soud normálně a já jsem v roku 60 jsem odešel do Prahy. To trvalo celých 20 let, že si mě jednou za rok zavolali a měnili se. Oni za ty roky se střídali, že jo? A já jsem, vždycky jsem se sešel s nima v kavárně Arko, to byl jejich shromáždiště, dali mi kafe, jak se mám, co dělám, a tím to končilo. Ale nepustili mě jako ze zřetele a čekali na takovouhle příležitost. Potkal jsem předsedu židovský obce, který byl se mnou, ale v koncentráku. Franta Schwarz se jmenoval. A on mi říkal, tak to máš jedno, pojď k nám, tam se vždycky nějaké místo najde. A to bylo teprve začátek, kdy ta bezpečnost měla zájem. Jinak tu celou dobu na odborech, jednou za rok. Potom, když jsem začal jezdit jako ven, na ty kongresy židovský do New Yorku a do Paříže a do Brusel, tak to už chtěli plný zprávy. A tu, my jsme to už považovali za normální, že prostě každý, kdo tam jede, že musí podat tu zprávu. Mně přišlo docela, že to je, že oni potřebují slyšet, jak to v tom státě doopravdy vypadá. Tak mně to přišlo jako, že to je jedinečná možnost, jak ten stát trošku vylepšit. No, jako je to asi všechno blbost, ale takhle já jsem si to myslel. No. Spolupracovníci státní bezpečnosti je velmi široký pojem, jednak se dělili do několika kategorií, to znamená důvěrník, informátor, agent nebo i jiné kategorie, rezident, držitel propůjčeného bytu. Existovali lidé, kteří spolupracovali 3 dny, lidé, kteří spolupracovali několik minut a lidé, kteří spolupracovali třeba 30 nebo dokonce 40 let. To jsou velké rozdíly a je také nutno říct, jak ta spolupráce konkrétně vypadala, jaké měla konkrétní výsledky. Agent byl člověk, který už byl v případě, čili stýkal se s objektem zájmu státní bezpečnosti. Když se nestýkal, tak nebyl agentem. Teprve se stal agentem, až když byl napojen. Třeba uměle ve vinárnách se dělali napojení, nebo kdekoliv, nebo na pracovišti se vybral někdo, kdo se stýká s tím objektem zájmu státní bezpečnosti a získal se ke spolupráci. To byl agent. Netroufil bych si říct, že všichni byli spolupracovníky. Jsou lidé, kteří tam byli evidováni třeba 3 týdny nebo velmi krátce, ale velmi bych se divil, kdyby o této skutečnosti nevěděli. Kdyby třeba neabsolvovali nějaký pohovor, kdy slíbili spolupráci, třeba pod nějakým obrovským tlakem existenčním nebo jiným, a potom tedy státní bezpečnosti žádné informace nepředali. Samozřejmě, že hmotné výhody, který se dneska používají v daleko větší míře než dřív. Jo? To znamená, ano, chtěl si příslib do Jugošky, na dovolenou, s rodinkou, ano, můžeme pomoct. Tak jsme pomohli. Ty agenti dostávali, no, když už byl dobrý, tak 1000 korun, ale jinak průměrně se dávalo ty 300, 400, 500, jo, a dejme tomu u držitelů propůjčených bytů se platil nájem. Jo? Podle toho spisu, který tady je na tebe, tak ty si dostal od nich spoustu peněz. No, spoustu peněz ne, ale to bylo většinou po 100, po 2 nebo po 300, podle toho, jak ocenili informaci nebo ocenili to, co jsem dělal. Tak vždycky mě přinesl nějakých pár korun. Dobře, samozřejmě v té době třeba byly platy nějakých 2500, když dostal 300, tak to se dalo jet do Tater, jako už třeba líst, nebo se dali koupit jako parádní věci na motorku. Pak třeba takovou zvláštní kapitolou byla vojna, že jo, no. Byla taková doba, kdy se toho hodně dělo, kdy jsem se opravdu už třeba pohyboval jako mezi těma
ekologickýma špičkama, řeknu třeba jako bývalýho pana ministra Dejmala a podobně, že jsme se jako kontaktovali osobně nebo ládili se a tak dále. Takže řekl, že s tím zkusí něco udělat a když jsem si šel pro ten povolávák a no, pro nástup vlastně na vojnu, tak mě řekli, a vy máte něco s policií. A tenkrát ten jako důstojník si myslel, že mám asi nějaký průšvih. Já jsem říkal, ne, proč? Jako, no, protože tady máme, že nemůžete jako nastoupit, že jako od policie je to zatržený. Jo, a mysleli si, že asi půjdu třeba do vazby nebo něco takového. A oni mi akorát událili nástup na vojnu. Ten vztah s nima fungoval, takže ty jsi třeba měl s nima schůzky jednou týdně, nebo jste si volali, nebo jak to bylo? Víceméně, buď to já jsem věděl, kam mám zavolat, a s tím jsem se představil, ahoj, tady Michal, anebo většinou volali oni. Asi dvakrát za mnou přišli do práce, z čeho už byl popras, protože samozřejmě v té práci tu konspiraci porušili oni, no, takže když přišli na vrátnici a tam seděl nějaký bývalý milicionář a teď tam viděl chlapa, který se prokázal policajní průkazkou, tak si mysleli, hele, Kolář zase udělal nějaký průšvih, že jo. Tak mě tam málem předvedli v poutech, no a my jsme přitom jako si šli popovídat někam do lesa. Když jsem se motal mezi pankáčem, jak jsem byl pankáč, když jsem pak se třeba přes ty ekologické iniciativy a různě motal mezi tady těma lidičkama, tak jsem byl vášně vědět kolok. A já jsem třeba i jako dokonce ty ekologie, že samozřejmě jako já tu přírodu mám rád, že je vidět i ty koníky. Tak jsem tomu věřil, no. Oni mi brali jako jednoho z nich, nikdo si v životě neuvědomil, že tím agentem jsem, že jo. Konspirace jako to bylo o tom, jako že jsme si jednou za měsíc zavolali třeba, jsem sedl do auta, nebo někomu vyjeli jsme, jsme si řekli pár informací, oni řekli, hele, za měsíc třeba na to, jo, nebo máš něco nového, kde se bude někdo scházet. A já jsem normálně s těma lidma fungoval. Samozřejmě někdy až na hraně, že třeba když jsem pak podepsal několik vět, tak jako i ten řídící orgán, tak si jako trhal vlastně, říkal, ježišmar, když jsi podepsal několik vět, jak já s toho budem vylízávat ven, jo, to už si až přehnal, jo, jako s tou konspirací zase. No ale zase díky tomu jsem se dostal a sehnal jsem ty informace, které jsem potřeboval. V tvém spisu je napsáno, že tě ukolujou na osobu Knotek Milan a závarovou skupinu, v které se pohyboval, to znamená zhnutí punk rock. Ty jsi na toho Milana teda... Říkal jsem, co dělá nebo o čem se vyjadřuje ve škole. Tak... No po případě, že jsme někde spolu byli. Na mě to dělá dojem, jako že si na něj dodáš, jo? No a když teď si to uvědomím, tak možná jo. A v té době jsem to tak nebral, jsem jako... On víceméně ty věci říkal otevřeně a veřejně, že se mu něco nelíbilo nebo líbilo. A... No akorát ty si tam to, viděl za STB, hned jsem to vykecal. Oni přijeli za mnou, já jsem to vykecal. Takhle. Kolik vy jste řídil tajných spolupracovníků? Ježíš Maria. V celém svém působení na kontrarozvědce. Já bych to odhad na nějakých 40 až 50. A byli tam i zajímaví lidi? Velmi zajímaví. Ty jsou dneska i ve vrcholné politice. No a zblížili jste se nějak? To, kdybychom se nezblížili, to, tak to není můj agent, že jo. My chodili hrát spolu fotbal, že jo. A chodili jsme na pivo, tak jako to je normální běžný život, jako se tady bavím s váma. Tak řekněte dva, tři. Co? Řekněte dva, tři. Co? No, ty agenty. Jménem? No. Nemůžu. Tak krycí jménem. Nemůžu. Tak aspoň první písmeno. Ne. Nevyšel mi jeden jediný kandidát tajný spolupráce, shodou okolností ten první. To byl nějaký kandidát, který si jméno Míša, šlo o lékaře, který teda se pohyboval v zájmovém prostředí. S ním jsem tedy dodržoval poctivě podle směrnic veškerou lhůtu. On na schůzky chodil, popovídali jsme si, ale samotnou nabídku prostě mi odmít. Došlo k tomu, že teda svazek se vyhodnotil, současný styk se teda, ten půlroční styk se vyhodnotil, svazek se uložil do archivu ministerstva vnitra na určitou dobu a jel potom vlak. Ten člověk neměl žádný sankce, jo, ze strany teda mý, anebo jako, že by mě někdo z vedení, z oddělení státní bezpečnosti jako náčelník k nějakému opatření vůči němu. Nic takového zkrátka nebylo. Dost lidí mě třeba odmítlo, tak jsem se s ním rozešel podáním ruky a mějte se hezky. Kolik jste vlastně řídil, pane Herolde, agentů, spolupracovníků? Za celý život asi 100, 120 tak nějak. Jsem získal sám jako ke spolupráci.
Jeden z těch, kdo byli vystaveni svodům státní bezpečnosti, byl i zpěvák Josef Zíma. Estébáci po něm chtěli, aby donášel na Jana Wericha. Zíma se jich ale dokázal originálním způsobem zbavit. To by se psal, myslím, rok tak 58 a jeden zaměstnanec americké ambasády, učitel češtiny, vždycky promítal spoustu krásných amerických filmů na 16mm filmu a vybíral za to 5 korun za ten film. No prostě, aby uhradil aspoň ten pronájem té promítačky a toho klubu. No, jenomže jednou dostal jsem pozvánku do Bartolomějský. K pánům policajtům, teda k STBáku. Protože nějaká dobrá duše se taky zmínila o tom, že jsem tam chodil já, i když jsem tam v ten den nebyl. No takže jsem byl v Bartolomějský. Zůstanu sám, nepřijdu k vám, přestanem si psát. Jenomže za nějaký časek telefon, ozval se dobrý, jakože teda, jestli bych se s ním nechtěl sejít. No tak já jsem nevěděl prakticky, o co jde. Tak jsme si, já vím, že to bylo tenkrát v Luxoru, v té nealkoholické kavárně, nebo nekuřácké kavárně na Václaváku. Tam jsem se sešel s takovým pánem jednou nebo dvakrát a tam teda už jsem věděl, kolik uhodilo. A chtěl prostě vědět nějaký, já nevím, já jsem v životě prostě, mě to nenapadlo, že bych měl o někom něco říkat, vůbec, jo. Vás se vytipovali právě jako člověka, který by mohl podávat zprávy o divadle ABC. Ano. Případně dalších lidech, se kterými se setká třeba v televizi nebo na různých estrádách a podobně. Ten spis, je tam taková kouzelná věta jedna, na schůzkách mluví výhradně o sobě, zajímá se pouze o svou osobu, jo, což je samozřejmě u informátora velice, velice... K ničemu. Mně to k ničemu. Dnes už tě nechci, všechno už je pryč. Já zahodil od těch vašich vrátek klíč. Víte, jaký vám dali estébáci krycí název? Počkejte, tulipán, že jo? To je z písničky Pyšný tulipán. Jo. To jsem věděl, no to bylo v Cibulkovém seznamu. Jo. To tam bylo, to jsem si tam přečet. No je to tak, potkala pampeliška na procházce tulipán, který o princezně 7krásce snil. To napsal Zdeněk Marat a text napsala jeho žena paní Julie Dverle. S historikem Petrem Blaškem jedeme za hercem Janem Skopečkem. Státní bezpečnost ho vedla jako agenta s krycím jménem Franta. Jeho jméno ale dnes v oficiálních seznamech tajných spolupracovníků už nenajdete. Spolupráce Jana Skopečka se státní bezpečností podle svazku, který máme k dispozici, trvala dlouhých 11 let. Teprve v roce 1989 byl uložen ten důvod, který je ve svazku zmíněn, souvisel s odchodem Jana Skopečka do důchodu. Podle záznamu, který je posledním, kde byl vyhodnocen průběh spolupráce, podal okolo 60 agenturních zpráv. Není úplně jasný počet schůzek, protože zrovna tady ta část svazku není kvalitně nafocená. Nikdy jsem estébákům nic nepodepsal, nikdy jsem nebyl vyzván, abych něco podepsal. Nikdy. Jak je možné, že prostě 11 let jako se scházíte s důstojníkama STB? Teď to je strašně dlouhá doba. Já jsem si s ním vyprávěl třeba o fotbale. A ten důvod, jako tam, že jste no, protože to nepřerušil? Jsem se bál. Vždyť stačí, aby on zvedl sluchátko a řekl, pane řediteli Zelenko, což byl ředitel Kavčígor, jo, teda televize, máte tam, zaměstnáváte, že jo, a tak dále, a nebylo velmi vhodného, jak si mu dát pokoj a tak, jako jo, prostě dát mu distanc nějakou. Já jsem se bál. To já myslím, že by udělal každý, že by se bál. Jsou tam dva dokumenty, které jsou vlastně podepsanými výslechovými protokoly, které jste měl podepsat vy. Ten první se týká strojopisu souostroví Gulag. Ano, kolega Hlušička jezdil do Švýcarska, až tam měl dítě, syna. Jezdil tam velice často a přivez jednou knihu Solženicin, souostroví Gulag a já povídám, dej mi to přečíst.
No přece jsem si to a vrátil jsem mu to, já nevím. Tam šlo o to, že tam píšete, že tu knihu vlastní váš kolega, že o ní projevil zájem další kolega, že mu ji ten první tomu druhému půjčil a vy to oznamujete. To není oznámení, že vy jste dostal půjčenou tu knihu a že jste si ji přečel. Jo, takhle. Já jsem to nebral jako udání, no tak já jsem si tu knížku přečet a říkal jsem, já nevím, Franta Vomáčka má taky o tu knížku zájem, půjčmu ji taky, nebo... Takže vůbec nevíte... A to už bylo 80. leta, to už to bylo poměrně jako ovzduší dost jaksi kritický proti režimu, jo. Když to říkáte, tak asi jo, asi jsem podepsal, že jsem, to je možný. No, já jsem věděl, že to je nejvyšší moc ve státě, schovaná, stavěná, čili když já řeknu, že ne, tak budu někde v nějakým lágru, nebo když už žádný nebyli, že jo, oni byli někdy v 50. letech, ale říkám, oni věděli, že jo, ty světla asi taky nepoužívali. No, ale já když jsem viděl ten reflektor v té kanceláři, tak já jsem byl, já nejsem žádný rodina, no. Bylo možné z toho vystoupit? No, já jsem si myslel, že ne, ale pak jako jsem zjistil, že jo, no. No a jak byste to udělal? No, já jsem to udělal tak, že jsem šel, no, asi jsem mu řekl, že už to dál dělat nebudu. Ono taky možná to bylo tím hlavně, že ten, co mě měl přidělený, já nevím, v tom roce, tak mě byl hrozně nepříjemný a klad otázky, což mi teda vadilo. Já jako předtím ten byl mnohem slušnější a to mě přišlo, že on je schopný nějaký ty věci zlepšit, co mě teda vadilo a tenhle ten na mě chtěl nějaký to udávání a to já jsem nechtěl. No a tak jako tvrdě, no, tak mně přišlo, že už teda jako toho mám dost, tak jsem to zkusil. Já jsem se to bál udělat, já jsem se bál po následku, ale asi už tím, že už jsem byl rozvedený, takže už mi to nějak jako přišlo, že už si můžu dělat sám, co chci, že jo. No a z tvých kamarádů nebo rodinných příslušníků věděl někdo o tom, že pracuješ pro Státní bezpečnost? Ne. Možná jeden čas něco tušila máma, že se mě jako na to nepřímo zeptala, říká, hele, podívej se, od tebe se furt nějak motají policajti, neděláš ty pro ně, a myslela to spíš ze strany. A potom po revoluci, tak to začal tušit brácha. Ale jinak myslím, že o tom vůbec nikdo jako nevěděl. A jak to bylo, když vyšly teda ty jména seznamu, těch civilkových seznamech v 91. roce? No, pár lidí se mě na to ptalo, proč tam jsem. Já jsem v té době dělal i v novinách, jsem říkal, že tam se mohl dostat každý a více mě i nevině, ty cílkový seznamy nejsou ověřený. Takže se to zahrál do autu a do té doby si všichni mysleli, že jsem v pořádku. Snad jako na pár lidí, který... Je fakt, že třeba moji bejvalce, kterou jsem žil, tak jako někdo tu stránku z cílkových seznamů poslal anonym domů, když jsem dělal v novinách a jsem mě měl rád, ale jsem říkal, hele, podívej se, uvědom si, v kolik mě v té době bylo let. A to je zhola nemožný. Takže se to vždycky zahrál nějak do autu. No a potom, když už to teda vyplavalo jako natvrdo na povrch, tak... To nevyplavalo nikdy natvrdo, to vyplave teď teprve, když se spolu bavíme. Jméno Vratislava Kulhánka musí zmizet ze seznamu spolupracovníků STB. Šéf Českého svazu hokeje dnes u soudu vyhrál spor s ministerstvem vnitra. Soud prohlásil, že se ministerstvu nepodařilo prokázat Kulhánkovu vědomou spolupráci se Státní bezpečností. Státní bezpečnost vedla na Vratislava Kulhánka svazek s krycím jménem Luboš. Sám Kulhánek říká, že ho příslušníci Státní bezpečnosti oslovili a spolupráci mu nabídli. On ji ale odmítl. Můžete říct, jak to vypadalo, kdo vás za vámi přišel? Nechtějte ode mě, já jsem rád, že celou tuhletu etapu mám za sebou. A vy s nepochopitelnou rozkoší se v tom ňahňáte, aby ty nepříjemné pocity se znovu ve mně vyvolaly a obnovily. Nezlobte se. Mluvčí ministerstva vnitra přiznává, že podobných sporů už úřad prohrál stovky. Spor o své jméno v seznamu spolupracovníků Státní bezpečnosti vedla i známá herečka Jiřina Bohdalová a uspěla.
U soudu řekla, že se s tajnou policií sešla nevědomky. Do divadla jí totiž zavolal jistý pan Novák, že pro ní má vzkaz od otce, který byl tehdy ve vězení. Tyhle ty lidi měli něco v obličeji tak, že jsem hned, jsem si řekla, že jsem nalítla. Jiřina Bohdalová nakonec dokázala, že s STB vědomě nespolupracovala a ministerstvo vnitra jí muselo ze seznamu vymazat. Soudní procesy s bývalými registrovanými spolupracovníky státní bezpečnosti, to je, myslím, velice smutná kapitola české justice. Ten důvod je jednoduchý a je dán vlastně tím, o co se soudí ty konkrétní lidé. Většinou se soudí o to, že byli takzvaně neoprávněně registrováni. Oni se nesoudí o to, jestli spolupracovali, nespolupracovali. Oni se soudí o to, že ta registrace byla neoprávněná, protože neexistují doklady o té spolupráci. A proto i vnitro prohrává spoustu soudů. Jo? Když byl člověk dobrý a já se s ním bavil každý měsíc minimálně, jo? On hezky mluvil a podobně, to ten patřičný můj podřízený napsal, ano, nebudu vyžadovat z těchto důvodů vlastnoruční podpis na spolupráci a stejně byl vedený jako tajný spolupracovník československé kontrarozvědky. I na to pamatovali směrnice a tomu člověku se prakticky dalo podepsat jenom nic neříkající prohlášení o mlčenlivosti. To byl papír zkrátka z právního hlediska naprosto bezcenný, ale jenom pro formu, aby teda měl nějakýho brouka hlavě, že něco podepsal. Tedy jako, no. Některý lidi říkali, že nespolupracovali a třeba udělali 60 přes 60 schůzek s tím orgánem státní bezpečnosti. Čili to je výmluva. Naprosto. Ten by měl říct, ano, spolupracoval jsem, ale nikomu jsem neuškodil. Já když jsem třeba v roce 2000 šel svědčit v kauze agenta, tak mě musel ministr vnitra zbavit mlčenlivosti. Což je absurdita všech absurdit, jako aby příslušník zločinecké organizace 10 let nebo 11 let v demokracii musel být zbaven mlčenlivosti, aby mohl hovořit o tom, co dělala zločinecká organizace. Je to stejně absurdní, jako když státní bezpečnost je prohlášena za zločineckou organizaci a komunistická strana 20 let sedí v parlamentu. Někteří nařčení umělci využili možnosti soudní obhajoby, prostě zažalovali stát a žádali výmaz svého jména z těch seznamů tajných spolupracovníků. Možná na to ještě dojde, ale já na to nemám peníze. A to jsou další věci, aby se to táhlo. Já chci napsat tu knížku, kde bude plno věcí, vysvětlený i o té atmosféře ty doby, protože nechci, aby to byla kniha já STB, to na to se můžu vykašlat, to byla nějaká kapitola, ale všechno, co jsem dělal, jaký to mělo souvislosti. Víte, aby ty lidi nebyli zase poznamenaný jenom těmhle zasranýma STBáckýma materiálama, že v tom vidějí nějaký to a teď z toho vychází a vidějí, že ten člověk prostě musel práskat, říkat. A nebudete se hájit, jako třeba Jiřina Bohdalová nebo řada dalších umělců? No, Jiřina Bohdalová měla strach o svou kariéru, no tak si vyhledala advokáta a ten jí bránil. No. Tak ona měla tatínka zavřenýho, no tak tam se mezi ně párkrát zapletla, tak jí mohli do toho zapletit. Ale já jsem zeptal kamaráda právníka doktora Fronka, který býval tady zástupcem Prahy 1. Když jsem byl poslancem, on řekl, ale vykašli se na to, jsou to volové. Co se bude špinit, pak tě budou vláčet v novinách, vykašli se na to. Jsem se na to vykašlal a do dneška na to kašlu, ať řeknou s kým, kde, koho. Vím o Jiřině Bohdalové, že se obrátila na advokáta, že žalovala, tak jsem se obrátil taky na advokáta, žalovali jsme ministerstvo vnitra. Oni si předvolali jako svědky 4 ty STBáky. Ty dva, co jsem je znal, říkali, no my jsme s panem Skopečkem jako jednali, ale nikdy nic neřekl, za co by se musel hambit. Ty skutečně to řekli, jak to bylo. A ty druhý dva vůbec říkali, no my ho známe, ale nic mezi náma nebylo. No. Takže jsem tu přivyhrál.
A řekl jsem si, mám pokoj a bude to zase jako dobrý. Ale ono to není tak úplně dobrý. Prostě já si myslím, že nejstrašnější české přísloví je neníž prochu, aby na něm nebylo pravdy trochu, víte. Co jste říkal tomu, jak v 90. letech Cibulka vydal ty seznamy spolupracovníků? Já s nima plně souhlasil, víte. Je fakt, že měl v první řadě vydat seznam příslušníků STB. To jako bylo svinstvo. Takže v první řadě jsme my vině toho systému. Ale já to nepodsuzuju, že ten Cibulka se k tomu nějakým způsobem dostal. Aspoň se o tom mluvilo, když už nic jiného. My jsme zveřejnili asi těch 200 tisíc osob v letech 91 až 2000. A z těch 200 tisíc osob na nás podalo žalobu nebo trestní oznámení zhruba asi 100 osob, možná ani ne. To znamená, že naprostá většina z nich dobře věděla, že tam jsou oprávněně a že opravdu udávali. A ta stovka, co na nás podají trestní oznámení nebo žaloby, ti ve všech případech prohráli. Myslím si, že český národ není o nic horší než jiný. Problém je, že v období normalizace byla zlomena páteř tomu národu. A nebylo to poprvé, stačí připomenout Mnichov, stačí připomenout rok 1948, 1968 jako další milník. A tady to zlomení té páteře určitě přispělo k relativizaci hodnot, ale když se to srovná třeba se situací v Polsku, třeba v počtu těch spolupracovníků nebo v Německu, tak dokonce v 80. letech ty Češi na tom byli paradoxně líp. Myslím si, že naše společnost je extrémně tolerantní, až moc tolerantní a někdy až opravdu způsobem, který je pro ní škodlivý. Čím je to daný? Myslím si, že to je daný takovou tradiční českou morální nenáročností, mírou ateismu a možná celým vývojem od Bílý hory. Myslíte si, že naše společnost je vůči tomuhle morálnímu poklesku, jako je udávat své kamarády, své blízké nebo své sousedy, tolerantní? Ano i ne. Ano i ne, protože vidíte, že existuje mezi známými osobnostmi i politiky a umělci a to plno lidí, kteří skutečně morálně pochybili v letech komunistického režimu a protože jsou populární a nebo mají peníze, tak se jim to třeba toleruje. A pak existuje někde nějaký méně známý člověk, ušlápnutý človíček, který často byl skutečně semlet tím režimem a sousedi, kteří si přečetli nějaké seznamy a to se na něj dívají skrz prsty a dávají mu to znát najevo, jenom proto, že měli to štěstí, že se nikdy oni do soukolí STB nedostali. Já si myslím, že jeden z mála bývalých spolupracovníků státní bezpečnosti, který jsou takhle ochotný, natvrdo, nejenom mě jako kamarádovi, ale do televize třeba říct ten svůj osud. Proč? Protože za prvý už je to spousta let, takže si myslím, že už i ty závazky pominuly a za druhý si myslím, že se to teď strašně třeba jako demonizuje a podobně a ono to vůbec tak nebylo. Tady zkrátka jako čtvrtina národa modzovala různě sama na sebe. No akorát, že někteří z toho něco měli více, někteří z toho měli něco méně. To bylo prostředí, ve kterém bylo výhodné být udavačem, bylo výhodné být komunistou, bylo výhodné být členem lidových milicí a bylo velice nevýhodné nevstoupit do komunistické strany nebo dokonce odmítnout vstoupit do komunistické strany, odmítnout lidové milice a především odmítnout udávat své spolubližní. To bylo velice nevýhodné, ale ne tak, že by hrozilo nebezpečí, ale pak jste taky čekal na byt 15 let jako všichni ostatní, čekal jste na auto 10 let jako všichni ostatní, čekal jste na telefon 15 let jako všichni ostatní. Jo? Prostě když jste nepracoval pro komunistickou státní bezpečnost, pro komunistické gestapo, tak jste byl jeden z 15 milionů bez všech výhod. Zatímco když jste pro ně byl ochoten udávat, tak jste se stal člověkem vyšší kategorie se všemi privilegií. V tom to je.
Známe případy z archivu Státní bezpečnosti, kdy udávali na sebe například manžele, nebo otec udával dceru, nebo podobné případy. Je znám případ dcery, která po chartě chtěla, nebo ženy, teda, která chtěla emigrovat a vlastně se šla rozloučit, protože už nedokázala vydržet ten tlak. Státní bezpečnost o ní spoustu věděla, nedokázala se s tím vyrovnat a její otec ji večer před odjezdem řekl, že to byl on, kdo tedy na ní podávat informace, ona spáchala sebevraždu. Takže často to vedlo i k takovým tragédiím nebo velmi složitým věcem. Já mám takovou velkou zkušenost, já jsem po převratu musel řešit 20 případů ředitelů přímo řízených organizací Ministerstva zdravotnictví. Těch organizací je 200. To jsou velké psychiatrické léčebny, velké ústavy a podobně. A z těch 220 ředitelů bylo spolupracovníků STB. To znamená, museli k jednomu datu opustit svoje funkce. A já jsem pracoval na Ministerstvu zdravotnictví a dostal jsem za úkol s těmito lidmi mít ten poslední rozhovor. A pro mě jako pro psychologa to byl neuvěřitelný zážitek, protože oni všichni prakticky mluvili úplně stejně. Říkali, že mají absolutně čistý svědomí. Že mají absolutně čistý svědomí, protože nikdy nikomu neublížili. A já jsem se tak občas zeptal, a kdo z nás má absolutně čistý svědomí? To je velmi zvláštní, ale z těch 200 selhalo 20 a z těch 20 to přiznal jeden. A toho já si dodnes vážím, protože ten uznal, že to bylo nemorální, nemravný, on o sobě mluvil poměrně vulgárně a myslím si, že ten člověk se z toho dostal, protože ten tu svoji vinu uznal. Na závěr vždycky se takhle těch lidí ptám, jestli mají pocit viny za to, že spolupracovali se Státní bezpečností. No. Hejte, já jsem tam byl donucený vstoupit v tom Jachymově. Třikrát jsem to odmít a po třetí jsem to podepsal. No. A jim to trvalo 20 let, než mě vlastně získali naplno. Udavači, nad kterými si skutečně můžeme odplivnout, s kterým nám může být zle, pak jsou udavači, kterých nám může být jenom líto, protože je k tomu dohnala psychika, anebo drtivej tlak toho režimu, který z nich doslova udělal vymačkaný citron. Čili ke každému z těch lidí je nutno přistupovat na základě jeho neopakovatelného příběhu. Mě nezajímá nikdy, jestli je někdo výborný spisovatel nebo hraje hezky na kytaru, ale zajímá mě, jestli je to slušný, morální člověk, který v normalizaci nebo v totalitních dobách se nesehnul, nepráskal kamarády. Mám takový seriálový příběh s Jarkem Nohavicou, kterého opravdu pamatuju od toho prvního koncertu při Volkovém kolotoči v Polubě, kdy se ukázalo, že byl agent, tak jsem ho potkal jednou do zákulisí Lucerny. On se na mě díval, říkal mi, ty mi nepláš ruku. Jsem říkal, nepodám Jarku, víš proč. Dobrá, odešel. Když vyšla najevo další kapitola jeho agentské kariéry, režiséra Petra Slavíka napadlo, že bychom mohli udělat 13. komnatu s Nohavicou, když ho tak dobře znám. Velice obtížně jsem sám měl kontakt. Přes manažerku jsem dostal jeho pravé číslo, napsal jsem mu v červnu, Jarku, pojďme spolu udělat 13. komnatu, když řekneš pravdu, jako v hollywoodském filmu, na závěr si podáme ruce, bude happy end. Odpověděl v zápětí, že je nadšen, ale v létě jede točit DVDčko, pak na sérii koncertů pro krajany v Americe. Ozve se koncem prázdnin. Připravili jsme štáb napjatě, že Nohavica promluví. Děti už šly do školy, padalo listí ze stromů, říjen listopad. Napsal jsem Nohavicovi, Jarku, prázdniny nám skončil a neozval se. Takže to je ta čára za minulostí.
My jsme asi, si myslím, čím dál tím víc liberální. Vemte si i současné politiky. On má třeba manželku, milenku, má dvě vily a má to, a střídá to. A nikdo není tak konzervativně laděn, aby ho za to odsuzoval. A podobný přístup mají lidi i k té minulosti. Já si myslím, že tam, kde vidím pokoru toho člověka, to, že si je vědom svého poklesku a snaží se ho odčinit třeba tím, že se neangažuje v politice, že se netlačí někam dopředu, že nechce zase zasahovat do života druhých, tak si myslím, že to asi svůj smysl a svůj smysl má. Tam, kde vidím člověka bez morálky, bývalého práskače, který jako podnikatel ničí kolem sebe svoji konkurenci, který se dere nahoru, kandiduje někam, tak tam si myslím, že tý pokory je tak málo, že z naší strany by měl být i ten odsudek. Jsou známy případy lidí, kteří to publikovali, omluvili se za to, že takto selhali, ať už to bylo závažné nebo méně závažné. A znám případy lidí, kteří naopak přišli a omluvili se někomu, koho teda označili za konfidenta a našli v sobě tu sílu a řekli, promiň, já jsem si to myslel, nebyla to pravda, omlouvám se. Nelze se divit, že se lidé moc omlouvat nechtějí, protože v řadě případů jsou to prostě těžko vysvětlitelné věci. Je to prostě každodenní ponížení, kterému byli někteří z nich vystaveni. Tady nemluvím o lidech, kteří spolupracovali s velkou láskou k socialistickému zřízení, anebo skutečně z nějaké vyšinutosti se z nich stali lidé, kteří to spolupracování vnímali jako svůj životní osud. Mluvím o lidech, kteří byli získáni pod nátlakem a kteří vlastně byli kompromitováni. A těžko vysvětlovat, že prostě člověk, který říkal informace o svých kamarádech, o svých bližních, někdy dokonce i třeba o své manželce nebo manželovi, to je něco, s čím se člověk těžko srovnává. To je těžké nahlídnout do zrcadla, vidět tam člověka, který vlastně dlouhá léta žil nějaké paralelní životy. Jak jsi prožil revoluci? Revoluci jsem prožil na náměstí anebo někde v autě. No a v závěru asi tak už těch 14 dní potom, jako co to probíhalo, po té generální stávce a tak dále, tak mě vlastně ten Milan kontaktoval a říkal, podívej se, u nás se to nějak pejve, kdybych se ti dlouho neozval, tak se nic neděje, bude z tebe spící agent, může se ta situace změnit. A to bylo ještě před volbou prezidenta, to bylo ještě před novým rokem, jako před zrušením úlohy strany, oni už věděli, že to je špatný a říkal, ale zatím se zahrabe úplně do nějaké ilegality. On v té době už nebyl u bezpečnosti, byl postaven jako na vedlejší kolej, měl vzal sobě domů, nás pekecel ještě s jeho manželkou. A my jsme s tím Milanem víceméně byli potom i jakoby kamarádi s tím řídícím orgánem, že jsme spíkali. A... Ublížil jsi někdy někomu tím, že jsi spolupracoval s státní bezpečností? Vědomě ne. Nikoho nezavřeli. Říkám, jedna ta akce, že ty kluky rozvezli potom lese a potom, tak... Jestli se tady to dá říct ublížení, tak asi bych se jim za to měl mluvit. Ale vyloženě, že by někoho zavřeli nebo nějak tvrdě perzekuvali, tak si myslím, že ne. Na to jsem byl malá ryba. Někteří ty agenti říkají, že to vlastně bylo pro ně jakoby dobrodružný spolupracovat se státní bezpečností. Opět záleželo na každým, na osobě každého toho agenta. To dobrodružství pro mě taky bylo ve 23 letech, když jsem odcházel teda z té bývalý páté zprávy na oddělení do Příbrami, na oddělení státní bezpečnosti, čili ke kontrarozvědce, tak to byl nádech dobrodružství. Já už jsem to říkal mockrát, jo. Protože jednak to byla elitní složka ve Sboru národní bezpečnosti a ve 23 letech, když se nad tím člověk dneska zamyslí, rozum neměl v té době prakticky žádný. To všecko přijde, až když pozná
jak to všechno chodí. A já jsem to štěstí měl, kdy prakticky jsem poznal to, že lidi na úseku teda toho vnějšího, teda vnitřního zpravodajství byli pronásledovaný, nebo rozpracovávaný, nebudu říkat pronásledovaný, ale rozpracovávaný pro třeba svoje náboženské vyznání. Jo. Přitom to byli, nebo byl v daném případě člověk, lékař, který mě svým způsobem zachránil dceru. Jako, jo. Jak vnímáte svoje působení u státní bezpečnosti? Jako poslání, nebo jako nemorální? Nebo první řadě negativně. Neměl jsem tam lézt, neměl jsem mít sklony k dobrodružství, že mě lákalo špionáž a takovýhle kraviny. Mrzí mě to jako. Mohl jsem si najít klidnější zaměstnání. Máte pocit nějaké viny za tu práci, kterou jste dělal, nebo ublížil jste někdy někomu? Nikomu jsem neublížil a ba naopak jsem tuto práci dělal rád a bohužel jsem byl od ní odstřižen, jo, a je mi to líto a už se k ní samozřejmě dneska vracet nebudu.